mnoha zemím a lidem. A tudíž já jsem princ. Zemím a lidem? A ty, že jsi princ? Podle tebe jsou za tímhle kopci ještě jiné země a lidé. Tisíce. A pověz mi, jak se to tady jmenuje a kdo tady vládne? No to ti mohu stěží odpovědět. Sám ani nevím, kde jsem se tady vzal. A tím se živíš? Tohle má pitím, jako každý. Ale jak si je obstaráváš? Výměnou. Jdu tam pro královnu noci a jí slečinky různé ptáky a za to od nich dostávám ten co den stravu a pití. Královnu noci? Pověz mi, poštěstilo se ti někdy královnu vidět? Vidět královnu noci? Není smrtelný, který by se mohl poklopit tím, že když spatřil. Tak jsem zpátky. Mám strašnou sílu. Strašnou sílu? No. Takže to ty si mě zachránil před tu příšerou. Příšera. A je živá nebo mrtvá? A pověz mi, jak jsi ji zabil. Vždyť nemá žádnou zbraň. Tak tě žádný nepotřebuji. Tisk mé ruky platí víc než jakákoliv zbraň. Takže ty jsi jí zardosil. Zardosil? Papageno. Papageno. To se týká mě. Pohledně se, příteli. Kdo jsou ty dámy? Sám nevím, kdo opravdu jsou. Jím je, že ode mě každý den odebírají ptáky a za to mi přináší víno, perník a sladěvčké fíky. A jsou jistě velmi krásné. To jsou tvá. Papageno! Zdá se, že se na mě zlobí. Tak si myslím, že jsou krásné. Ona to ti mohu odpovědět jen to, že jsem v životě nic vážnějšího neviděl. Papageno! Tady moje krásky jsou vaši ptáčci. Zahodí naše kněžna dnes poprvé posílala čistou vodu místo vína. A mě! Nařídila, abych ti místo perlíku předala tenhle kámen. Doufám, že ti půjde k duhu. To se mám spát kamenama. No a já mám čestí místo sladěvčkých fíků. Pověs si na usta tenhle zámek. Chceš si zajisté vědět, proč je dnes knížna tak podměnila? To aby si příště už neobelhal cizince. A aby ses nechal drozadivými skutky druhých. No řekni, zabil si tu příšeru? Kdo tedy? To my jsme tě zachránili, krásný mládeče. Naši kněžna ti posílá tento obrázek. Je to portrét její dcery. Celé dášli, že ti ta tvář není lhostejná, pak jsou štěstí, čest a sláva tvým osudem. Na stranou. A je to a krvce v pití. Oh.
abych ti řekla, že se před tebou otvírá cesta k tvému budoucímu štěstí. Slyšela každé tvé slovo. A rozuměla každému hnutí tvé mysli, její mateřské srdce. Se rozhodlo učinit tě šťastný. Je-li ten mladík tak odvážný a statečný, jako je něžný, pak je Pamína zcela jistě zachráněna. Zachráněna? No. Proč? Pamín hloupnostní démon. Pamína uloupena, veďte mě, zachráním ji. Přísahám při veškeré své lásce. Co to bylo? Královna! Už přichází, už přichází, už přichází. Thank you.
Thank you.
Všechno souhlasí až na ruce a nohy. Podle obrázku bys neměla mít ani ruce, ani nohy. Protože to žádné nejsou. Dovolíš? Ano, to jsem já. Jak jsi k obrázku vlastně přišel? Dodávám už pěknou řádku do tvé matce a jim dávám ty nejkrásnější ptáky. Právě když jsem se dnes ráno chystal ptáky předat, uviděl jsem před sebou nějakého člověka, který si říkal princ. A tenhle ten princ tak rychle získal tvou matku, že mu dala tvůj obrázek a nařídila mu, aby tě zachránil. Rozhodl se tak rychle, jako si v něm vzbudila lásku. Lásku. On mě miluje. Daj si rád, až uvidíš toho mladého fešáka. Máš dobré srdce, papagen. To je vidět. To se ví, že mám dobré srdce. Ale čemu mi to je, když k sobě pořád nemám žádnou papagen? Děvče, na to, že ženu, že to se občas každý touží s někým pobavit. Trpělivost, neby ti jistě nadělí dušku, dřív než se naděješ. Kéž už by to bylo. Thank you.
Thank you.
naše pyšné matky. Ta žena si sebe cení hodně vysoko. Doufá, že okouzlí lidi nádherou a zničí náš chrám. To se jí však nesmí podařit. Sám Tamino musí s naší pomocí chrám ubránit a jako ten, kdo se zasvětil cti, musí být odměněn a neřest potrestán. Papageno, jsi tu ještě? To jsem jí. Co myslíš, kde teď asi jsme? Kdyby to nebyla taková tma, tak bych ti to řekl, ale takhle. Co to bylo? Tyhle věci mi nedělají dobře. Papageno, ty máš strach? Troš právě ne. To mi po zádech běhá mráz. Papageno, buď přece muž. Jak já bych si chtěl být děvčetem. Jeho, poslední hodníka. Vy, cizinci, co přivedlo vás k nám, co tu hledáte? Přátelství a lásku. Jsi odhodlán za ně bojovat i za cenu vlastního života? Ano. I kdybys měl zemřít? Ano. Rozvaž, princi, dokud je čas. Za okamžik může být už pozdě. Poznání moudrosti je můj cíl a láska Pamíny a tě vyodměnu. Chceš také ty bojovat za dar moudrosti? Bojovat? To není nic pro mě. Ke spokojenosti mi stačí spánek, jídlo a pití. A kdyby k tomu časem přibyla nějaká hezká ženuška? Tu nikdy nedostaneš, když nepodstoupíš naše zkoušky. A o co v té zkoušce jde? Podrobit se všem našim zákonům, nezaleknout se ani samotné smrti. To zůstalo svobodný. Kdybych měl pro tebe dívku, která by se tím nám nastrojovala? Mně. A je mladá. Mladá a hezká. Jak se jmenuje? Papagena. Papagena.
jako muž. Rád bych věděl, proč vlastně musím zakoušet všechna tahle trápení a hrůzy. Když už pro mě bohové učili nějakou papagénu, proč jí mám dosadat po tolika nebezpečí? Na tuhle zvědavou otázku ti můžá odpovědět jenom tvůj rozum. Nyní pojď. Při takovémhle harcování by člověka úplně přešla chuť na lásku. Thank you.
Thank you.
život. Kdybych tak raději byl v lese, tam bych aspoň občas uslyšel zpívat ptáky. La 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 la. Ani trochu vody tu člověk nedostane. Kdyby to měla být jen kapička. To je pro mě? Ano, můj anděli. To je dost. Voda! Poslyš, neznámá krasavice. Poslíte tu všechny cizince tímhle způsobem? Ovšemže, můj anděli. To se moc cizincem občas to nezavítají, co? Pojď, stará. Posaď se ke mně. Je mi zatraceně dlouhá chvíle. Poslíš? Kolik popti je let? Kolik let? No. 18 let a 2 minuty. 18 let a 2 minuty. 18 let a 2 minuty. Ty andílku. A jestli pak máš taky milého? No ovšem. Je i on tak mladý jako ty. Kde pak? Je o 10 let starší. O 10 let starší? To musí být láska. A jak pak se jmenuje ten tvůj nápadník? Papageno. Papageno. A kde pak je ten Papageno? Zádej, můj anděl. To jako já jsem tvůj milovník, to ne? Ano, můj anděl. Poslyš, jak ti říkají? Jmenuji se... A je pryč? Teď už nepromluvím ani slovo.
čeká, aby se s tebou naposled rozloučil. Naposled rozloučil? Tamino! Zpátky! Oh.
mám teda kliku. Thank you.
Thank you.
Weil mich nicht zu
Jsou...